Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Máme tady blog a po další době máme tady třetí videjko vlastně z této hry. A ne, že ne, úplně jsem zapomněla, nebo Venda mi říkal, že tady je nějaký update. A já úplně co, jaká hra, vůbec jsem nevěděla, jo. Teďka, jak jsme to zapli, tak úplně vím, jako o co go, ne, že ne, fakt. Tahle ta hra se mi mega líbí. Škoda, že ten druhý pát, nebo druhá kapitola, budem tomu tak říkat, tak nebyla tak dobrá jako ta jednička, tak doufám, že teďka, co tam přidali, tak bude dobrý, jako pecička, jo, aby to bude pecička. Máme tady special halloweenský event, Maki, takže pojďme se do toho vrhnout, kam si utekla. Jo, tam to. Sorry, já jsem šla na druhou stranu. Jsme přímo před tím stáli a ty jsi zdrhla. O, oh, teleport, jdeme tam. Oh, počkáme a game starting. Jo, ona se automaticky rovnou hodila do té hry. Už takhle, wow. Super. O, oh, tak jsme se někam teda přemístili. Neže ne, doufám, že tady z toho updateu halloweenského, takže něco dostaneme, protože by to bylo mega cool, ha, je to hodně velká mapa, je vidět, že se toho musí pomalu jako načítat, že si s tím fakt dali mega velkou práci. Ježíš, ono to je dělaný něco jako Piggy nebo něco takového, protože tady hledáš klíče, já mám červený klíč tam. No, tím, tam je i fialový může být. Jo, jasně, ty si tě otevřou vždycky dveře, já jsem otevřel teďko dveře. A můžu jít i sem. O, mám jeden. Někdo počkej, se něco... spavnul. No, ale kde? Já nevím, nějaký Grimula, nevím, kde je sakra Grimula. Doufám, že... Ježiš, to je nějaký ten, nějaký Drákula. A on teďko jde za radikálem, teďko to jde za mnou do hajzlu. Ok, můžeš tady sbírat candysky. Jo, ty, to máme úkol, že musíme najít 10 candysů, aby se nám otevřel exit. A jinak, Maki, pojď za mnou. Našel jsem, kam máme jít teďko. Já nejsem vůbec u tebe, jo. Já vím, no pojď, kde seš teďko? Já jsem úplně někde, já nevím kde, protože tady můžu mít bílej klíč. Nebo bílej zámek tady je takhle, je tu bílej zámek. Jsem tady někde v kopce, možná. Jo, tak tam jdu já teďko. No, teďka jsem tě viděla, prošel jsi. Jo, jde to za tebou, víš co? Já jsem umřel, jenom kvůli tomu, že jsem propadl tady nějakou děurou, dělák si ze mě legraci, kdo to měl sakra vědět, že to bude děura? A čo, tam je, nechoď tam. Koukám, je tam Drákula, ale já jsem tam našel další candysku, víš, takže já jsem to chtěl sebrat. Jo, jen mám další candysku, hele, tady něco se píše. Ne? Co? Tam se mi to zdálo. Ježišmarja! Ty, tak tady je vrdě asi... kdyby tady se někdo schoval, jo, tady prostě jakože... Jak to vypadá, tak to je vrdě asi utratím hodně Robuxu. Aj. Jde to furt po mě, já jdu pro tu candysu, jo, co jsem tam teda chtěl vzít, jo, protože... Jdeš pro tu candysku, já jsem asi sebrala zatím všechny tři, co tam, jako co tu byly v podstatě. Tady je ten červený klíč, vezmu se zatím k sobě. Ty musíš sebrat jako sama o sobě ty candysy? No asi jo. Protože já mám dvě, mi to ukazuje, víš? Já mám tři. Aha, tak to je dobrý, no, takže každý musí sebrat tolik těch candysů, aby se odsud dostal. No, to bude sranda, teď mám taky tři. Jenže no, on jde furt po mně. To bude trošku delší dobu. Jinak, jsou tady i candysky v těch celách tady, tak v té poslední, tak tam byl candysek. OK. Takže tady můžeš taky jeden najít, nebo... Předposlední, pardon, ještě jsem v poslední nebyla, tak předposlední. A do tím tvým směrem, kde jsi byl? A tady je žlutý klíč. Kde je žlutý klíč? V poslední celé, ale nevím kam, jo přesně tam, kam teďka půjdeš, tak tady v té poslední celé. Ale neviděla jsem zatím, kam ho můžeme dát. No, tady teďko odkud jdu, tak tam jsou žlutý dveře. Jo, tak já si vezmu tady ještě candysku, když to no, tak... No, tam dávej pozor na to, aby si se nepropadla. Jo, teďka jsem tím no. prošla, že s tím jsem teda nepropadla. Je, tady ještě jednou. Jo, takový nástražní pasti. No, co ty pak? Máš teďko nějaký teda klíč, ten žlutej? No, mám žlutej. Tak to asi musíš odemknout ty, protože tady už ho nemám. Já mám teďko 5 candysů, by the way. Jo, super, ale víš to, že ten Drákula tam stojí a nevím, jak ho jako dostat. Je zabugovaný, no, prostě musíme ho nějak tam tu odstrčit, takže počkej, pojď sem Drákulo, tak ano. Dobrý, obskáčem ho. Kurňa, on je za... Já se na to vykašlu, už po třetí, ty vole. Jaj. Jo, to je žlutý, já bych řekla, že to je bílý. Ne, fakt je to žlutý. Cool. Bude furt jenom za mnou, za nikým jiným zatím nešel, ty vole, to už není možný. No, za mnou chvilku šel.
chvilku. Ale otevřela jsem teda ty dveře. Tady máme, jak to říct, trůní ten... Trmun, trůní trůn, no prostě trůn tam máme. Dobrý máme trůní tady trůn. I dokonce ložnice tu máme. A, kelichka. Máme tady krásnou ložnici, takovou starověkou. Zároveň se půjdeme tady podívat i do jiných dveří. A... Já přesně jsem taky dostal konečně, že mám taky 6 candiesů konečně. A vlastně se nám otevřely dveře, jakoby aspoň, že můžeme to procházet jako zpátky, no. Jo, jo, už mám 8 candiesů. Takže tam jich bude asi víc. Celkem jedu. Za tím stromem vzadu máš. Jo, pozor, hlavně na toho, na Drákulu je tam. A tady máme pidi místnostku, takový, tady je taková ta místnost pro toho čar. Pro koho? Pro čar? Dobrpá. To nešlo no, umřít. Investuj, hezky, investuj. Můžu jenom pouze 20krát investovat, abych teda přežila. Mám 9 candiesů, celkem teďka bude asi horor najít ten poslední candies. Jo, tady mám fialový klíč, všimla jsi to předtím? Ne. Já mám fialový klíč, jsem tam sebral. Cool. Víte co, já zkusím takhle jako tady, jestli tady něco není, jako že jsem jako, že bych to jako přehlídla, jo, třeba. Protože tím, ne, ten poslední bude zatím fialovým. Jo, to je tady dole. Jo, já už mám 9 z 10 právě těch handysů, takže já jdu teďko dolů, jo, on jde za mnou teda sice. Čekám tady na tebe. Jdu s tím klíčem, rychle. Já mám už fialový dveře, vidím, takže běžím, ale teda nevím, kde je Radikál, by mě zajímalo. Já bych řekl, že spektuje. Jo, to by možná dalo logiku, já nevím, jestli něco náhodou nepíše do chatu nebo takhle, ale to nevím, asi řešit nebudem. Prosím, ať je tady... Tady, candies. Jo. Exit byl otevřen. Počkej si, až on sem vleze. Až sem vleze, tak. Přeskáčem ho a jdem. Ne. Jdeme. Dobrý, jsem v exitu a utekl jsem. No, a nevím. Kde exit? Dole? No, klasický dveře, že jo? Jo, dobrý. Klidu, v pohodě. Mě zajímalo, jestli jsem to něco teda dostal nebo ne. Já doufám, že jo, protože... nebylo to těžký, ani zároveň jednoduchý, bylo to trošku jako... nebo takhle, není to nic, co by se nedalo zvládnout. Určitě si dáme znovu pleť, jestli jsme něco dostali, protože ani nevím, jestli tady můžeme mít, jak to říct, skiny, to si tady můžeme samozřejmě koupit, že jo, ale vlastně tady nemáme baťůžek nebo něco takového. No, počkej, tam jsou ty skiny. Jo! Maki, kde seš? No. Já tě nevidím. Jo, už jdu k tobě. Čučo, co mám? Jo, mám to taky. Oh, mám pěkný skin. Cool, ten vypadá zajímavý, to je jako v podstatě asi jako upír bych řekla. Jo, nevím. No jako v podstatě jako jo, protože tam ten byl Drákula, že jo. Pravda, my jsme vlastně okradli Drákulu. A ano, a stali jsme si upíry taky. To je divný. Nebyli jsme pokousaný, my jsme nic taky nevysávali, takže teoreticky jsme se neměli stát jako upírem, chápeme se. Jinak, neměli, no. Ne, že ne, tady je furt chapter 1 a dvojku jsme ještě neměli, jo? Dvojku jsme hráli už, ale to je v normálu jenom. Jo, jasný, jo, já jsem teďka v hardu asi, co? Ne, easy. Jaha, dobrý, tak klidu, stává se, ještě tady koukám teda do normálu. Jestli náhodou asi trojka tam nebude, na to si budeme muset ještě počkat, což je jako škoda. Jo, to určitě někdy bude, ale těžko říct kdy, no. Ale je vidět, že jakoby ten tvůrce, nebo ty tvůrcové, nevím kolik jich je, tak se na tom dávají mega moc záležet, což jako je dobře, ale budeme si hodně na to muset chvilku počkat. Jo, taková ta klasická hláška od Maky, počekat. Počekat, ano, tak. Já doufám, že se vám to líbilo, je to trošku kratší, ale myslím si, že to vůbec nevadí, ukázali jsme si tady teda halloweenský update, získali jsme teda skin, což je fajn, sice ten modrý je modrý, můj klasický, ale tenhle ten je taky fajn, takže tak a vlastně si tady můžete i pořídit bezhlavýho Nika, nebo nevím jak se on je, ale chápeme se, Vičku a Frankensteina. Ty jsou trošku strašidelnější než tohleto. Radši zůstaneme u tý oranžový. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.